drop by drop, a river is formed. Dust has been thrown in the eyes of the world. I was exploited as a symbol of peace, but nothing has changed on East and Korea. Rádi bychom vám představili Lili Betkenko Rasmussen z Dánska. Uděláme s ní krátký rozhovor pro české publikum. Ahoj, jsem ráda, že jsme se mohli potkat u galerie Sam 83 v České Bříze. Moje první otázka je, jaké jsou tvé vazby s českými performery, jak jste se potkali a jaké bylo tvoje první setkání s nimi? Seznámila jsem se s Jiřím, Georgem nebo Batmanem. Minulý rok na jednom velmi severském místě v Svalbardu v Norsku na festivalu, takový malý performance festival. A on, tam jsem předváděla performanci na kameru. A pak jsem se s ním znovu setkala v Pekingu v Číně na dalším festivalu. To byl vlastně můj vstup na českou scénu. A jste spolu v kontaktu? Ano, jsme stále ve spojení. A znáš víc performerů z východní Evropy? Mohla bys popsat rozdíly mezi východní a západní performance? Myslím, že se to velmi obtížně všeobecně popisuje. Navštívila jsem několik různých míst, předváděla jsem některé ze svých rodinných performancí v Praze už před mnoha lety a nevzpomínám si, kde to tehdy bylo. Bylo to už před mnoha lety. Pak jsem byla v Ljubljaně, a což je úplně jiný zase zážitek. A úplně jiné je to zase v Polsku. Každá ta země je úplně jiná. Například v Ljubljaně jsem byla ve státním muzeu, zatímco tady jsem ještě žádné muzeu nebyla v České republice, ale tam jsem se setkala s uměním velmi konceptuálním. Slovinské a polské umění mi připadá opravdu jako hardcore konceptuální, mnohem víc než dánské umění. Já jsem taky bývala velmi konceptuální a překvapilo mě, jak opravdu hardcore konceptuální jsou. A nevím jistě, jak je to tady v Čechách. U Jiřího se setkáváme ve spoustu humoru, v jeho práci spoustu humoru. Takže já se cítím opravdu napojená určitým způsobem na jeho práci. Líbí se mi jeho smysl pro humor a sarkazmus. Řekla bych, že to, že se převlékám do kostýmu, znamená pro mě něco jako převlékat se do nové identity. A což může být tedy vizuální identita, takže když si oblečete kostým, tím je vlastně znázorněna polovina vašeho konceptu. A tuhle část už nemusíte znovu znázorňovat performancí. Je to velmi bezprostřední. Hned je zřejmé, jakým směrem se ubíráte, o čem to představení je. Je to velmi čitelné z toho kostýmu. A proto to mám ráda a mám pocit, že když jako performerka jsem, lidé se na mě dívají a jsem, říkají si, tohle je Lilibeth, ale v kostýmu mám pocit, že to je jenom ten kostým, co mám na sobě, nejsem to já, je to prostě koncept, je to příběh, který si obleču. A někdy se stává, že ta nejlepší performance vzniká, když se začnu cítit, jako bych byla svým kostýmem. Už to nejsem já, je to prostě umělecké dílo. Je to určitá jako druhá kůže, druhá identita. Tvoje velké téma je také gender a genderové pozice. Mohl bys nám o tom něco říct, tvoje postoje? Vlastně zvláštní, proč je to zrovna gender, protože tam, kde já žiju, v Kodani, umělkyně se většinou tímhle tématem nezabývají. A myslím, že
generace z 60. 70. let minulého století se genderem zabývali mnohem intenzivněji a já jsem jim opravdu vděčná, protože mi velmi usnadnili mou vlastní práci. Moji profesní dráhu jako umělkyně, ženy, nemusím pracovat tak tvrdě, jako museli oni. Je tu určitá tendence v mé generaci myslet si, že všechny problémy už jsou vyřešeny, s čímž já nesouhlasím. Myslím, že mezi muži umělci a ženami umělkyněmi existuje ještě pořád spoustu rozdílů a proto je pro mě velmi naprosto přirozené se k těmhle věcem vyjadřovat a zabývat se genderem. A myslím, že je to velmi relevantní, dokonce i v Dánsku. To byla moje druhá otázka. Můžeme to dělit na západ a východ? Vidíš z tvého pohledu rozdíl genderu na východě? Myslím, že o téhle problematice tady dost nevím, abych se k tomu mohla vyjádřit, ale zdá se, že se tady řeší jiné problémy, jiná témata než u nás. To je spíš odhad. Protože si myslím, že komunistická společnost měla být svým způsobem rovná, měla existovat rovnost, což možná se tak zdálo na povrchu, ale pod povrchem tomu tak nebylo. Takže to je ale něco, co člověk nemůže pochopit zvenčí. Nevím přesně, jaká je tady ta rovnováha, není to pro mě zřejmé a zřetelné takhle zvenku. Ale je to rozhodně velmi zajímavé. Ráda se o tom víc dozvídám. Je to vidět, když se třeba podíváte na lidi na ulici, na veřejnosti, jak se ženy oblékají, jak se muži oblékají. Dá se toho hodně vyčíst a z toho si udělat nějaké závěry. Ano, ano, to opravdu dělá hodně. Napadla mě právě jedna práce Anny Daučíkové. Pořídila fotografie ruských žen nesoucích nákupní tašky, zatímco jejich muži spali. Bylo to z Moskvy, je to ale podobné, ne stejné. V ruské kultuře je to velmi zřetelné, že tam jsou ženy opravdu vždycky upravené v pěkných šatech, s make-upem na vysokých podpacích, vypadají velmi žensky. Na rozdíl od mužů, kteří působí trochu zanedbaně. Takže si myslím, že to rozdělení rolí tam musí být velmi zřejmé, protože to člověk na první pohled vidí. Nevím, jak je tomu tady v České republice. Moje další otázka směřovala k tvojí práci. Jsi vytvořila řadu reenactmentů. Omlouvám se, teď si nemohu vzpomenout na název. Bylo to o Marině Abramovič a Ulajovi. Jmenovalo se to... Ano. Jak zbořit velkou čínskou zeď. Bylo to v roce 2007. Já jsem svůj první performance udělala v roce 2005. Ten se jmenoval na absolutně exotické, což bylo video. A mé první performance byly klipy, videoklipy, často hudební, asi tak 4 minuty dlouhé. A já jsem tehdy o performance nic nevěděla. Ale věděla jsem prostě, že mě baví dělat věci naživo. Mín ex, han har fundet sig en ny heks. Brokket sig, han fik for lidt sex. Og den sorte lille fisse fik var parforhold i krise. Takže v letech 2006 a 2007 jsem začala prozkoumávat tohleto území, já a herectví, já a performance. A tehdy jsem také udělala spoustu rekonstrukcí ikonických děl z historie umění, přičemž se nemůžete vyhnout Marině Abramovič. A v téhle sérii Jak zbořit velkou číseň zeď jsem se odkazovala k její performanci, kde se po 12 letech spolupráce a soukromého soužití rozchází s Ulejem, kdy 3 měsíce
kráčeli každý z jiného konce čínské zdi a nakonec se potkají a rozejdou. Pro mě tím tématem je, jak vlastně jdeme ve stopách tradice, ale zároveň hledáme svou vlastní cestu. Je to určitá tendence v umění, že na jedné straně máme tradice a na druhé straně trendy. A někdy mám pocit, že umění je jako svět módy. Nejdřív se nosí krátké kalhoty, pak široké kalhoty a myslím, že je velmi důležité sledovat to, co cítíte uvnitř. A samozřejmě je dobré znát trendy, ale zároveň je velmi důležité neopouštět svou vlastní cestu. Pro mě je dobrým způsobem nějak si vypořádat to, co je pro mě umění, co je performance pro mě, dívat se na starší umění. I'm a spot, I'm reduced to one of a million dots, reversing notorious depression into a playful, never-ending mission. Le nouveau réaliste, consisting of mainly male artists. Nicky Desamphal got adopted by them, shooting his masculine, they comprehend. Vagina painting with a penis brush. Female artist in themselves mistrust. Is it required to play as the male to enter the game on a larger scale? Painting the floor with hair and black. Janine Antoni aims at Polak. Several artworks were born out of his. Schneemann, Kubota, Linda, Benglis. Například pro mě bylo zajímavé, že používáš píseň jako médium. Píšeš si všechny texty? A jaký je tvůj postoj k písním? Myslím, že protože pocházím z dělnického prostředí a trvalo mi spoustu let, než jsem zjistila, že mou životní cestou je umění. Studovala jsem na univerzitě prostě jenom proto, že jsem chtěla dělat opak toho, co dělali všichni u nás doma. Ale nelíbilo se mi tam, takže nakonec jsem si řekla, tak se stanu umělkyní, což je v Dánsku, mám pocit, jeden z nejvyšších, nejelitnějších pozic v hierarchii. Pokud jste umělec, jste velmi považován za velkého intelektuála, lidé vám nerozumí, protože jste z jiného světa. A tak jsem si zvolila tuhle dráhu, ale zároveň mám spoustu identit. Mám kořeny i na Filipinách, žila jsem v různých zemích, a takže se nedá říct, že jsem dánská umělkyně. Jsem prostě směska různých identit a využívám toho ve svém umění. A využití hudby je určitým intelektuálním způsobem, protože ty písně, o kterých se bavíme, jsou často o historii moderního umění. A pokud dokážu složit písničku, kterou si může zpívat i moje sestra a už pak zná slova a zná postavy jako Marina Abramovič a další performéři, je to vlastně dobrý způsob podle mě, je to určité snadné zpřístupnění umění lidem. Aby pochopili, že umění je pro všechny. A já chci být umělkyní pro všechny, pro spoustu lidí, nejenom pro elity. Hudba je pro mě pravděpodobně nejdemokratičtější projev a je pro všechny. Nemusíte ji vysvětlovat, stačí cítit. Hudba
vás polapí, je to velmi bezprostřední. S některými druhy umění musíte nejdřív spoustu věcí načíst, než pochopíte. Často spolupracuješ ve svých projektech se svou rodinou, je to tak? Mají to rádi? Je, ano, hodně. Mám to ráda. Je to určitý způsob, jak je přivést do mého světa, aby ho pochopili, a je od nich velmi velkoryse, že se mnou spolupracují. Často spolupracuju s amatéry, ne profesionály, protože tam je určité napojení na běžné lidi. Je jako moje rodina, mohla by to být vaše rodina, prostě ne herci. Obvykle používáš jako hlavní médium performance, video, fotografie. Také si vytvořila objekt Homo habilis. Můžeš nám o tom něco říct? Původně jsem pracovala převážně s videem, s dokumenty, ale hudba pro mě byla vždycky velmi důležitým médiem. Potom jsem se věnovala jevištním performancím a v roce 2005, když jsem začala vytvářet první performanci, nebylo to tak běžné v Dánsku. Tehdy nebylo úplně běžné pracovat s vlastním tělem. Bylo to trochu znepokojující, trapné. Bylo to živé tělo, to je nebezpečné. Ale najednou je to něco, co chce každý ve své performance mít. Takže jsem potom byla velmi zaneprázdněná právě živým uměním live. A začalo mi trochu chybět hmotňování mých myšlenek. Takže jsem začala vytvářet něco, může tomu říkat Homo habilis. Je to jedna z postav v mém performanci, kterou jsem zhmotnila do podoby sochy. Myslím, že je velmi zajímavé, protože ta představení jsou velmi příběhová, je tam spoustu textu. A pak ta socha se může stát určitou statickou, s určitým statickým stvárněním nějaké myšlenky. Mně se tahle transformace moc líbí, protože pak musíte být přesná. Od živé sochy ke statické. Přesně tak. Je to pro mě velmi naplňující věnovat se sochařině. Je něco, na čem aktuálně pracuješ? Spoustu. Dala jsem si přestávku asi tak na 4 roky v hudbě. Pracovala jsem převážně s tělem a s zhmotňováním svých performancí, ale pak teď jsem dostala nějaké zakázky, takže začínám znovu psát písně. Je to trochu obtížné po takhle dlouhé přestávce, pauze, ale je to hezké. Myslím, že to je velmi zajímavý rys tvé práce, ty písně a texty. Tak děkujeme. Děkuju, takže v tom budu pokračovat.